Tak, co nám to tady přišlo? Unboxing. Jsi tady se slabým vysílačkou, aby nás to nerušilo. A podívejme se, co to tady máme za novinku na pitevně. Co nám to tady bude zpříjemňovat na pitevně? Tady máme manuál. Manuále. No, manuál si pak prostudujeme, jo. Tady už vidím nějaké rozsahy a přesnosti. Jo. Měl by to být měřák na měření vnitřního odporu akumulátorů. Jo, takže vidím, že návod je poměrně obsáhlý, což je dobře. Jo, tady máme nějaké pokyny k 18650 a podobně. Jo, takže tady máme nějaké tabulky, jo, na které se podíváme samozřejmě. Jo, takže vidíme tady baterie, vidím tady třeba 5 Ah, 12 V baterie. Jo, takže kolik by měla mít ten vnitřní odpor teda? Jo, number, serial, voltage. Jo, takže můžeme si to vyzkoušet, no, můžeme si to vyzkoušet, je tu nějaká aplikace. Tu taky zkusíme, přístroje s označením YR1035+. Jo, takže takový přístroj krásný jsem zakoupil v Dálném východě. Tak jdeme se na to podívat. Podívejme se mimo na něho. Takže vypadá to pěkně. Tady to má power tlačítko. Naskočila tam čínština, rozsypané čaje. A vypadá to, že to něco ukazuje. Ukazuje to polovičku baterie. Kde se to nabíjí? Tu se to nabíjí. Tu se to nabíjí. Mikro USB. No, co tam máme dál? Tady na mě čučí nějaké kabely. A to jsou zajímavé kabely. To si rozbalíme. Jsou tam nějaké náhradní hroty. Vidím už teď. Jo. Konektor do přístroje. A tady jsou nějaké, jo, na pružinkách. Dvojhroty. Jo, dvojhroty. No, tak to zkusíme. Zkusíme to, co to bude dělat. Tady se to dá přehodit? Nebo nedá? Nedá. Má to tady zámeček, jo? Jestli to vidíte. Tady na tom to je dobře vidět teďka ten zámek, jo? Na tom, co se tam vkládá. A zámek vlastně teďka ve vnitřku vidíte taky, jo? Takže nejde to přetočit, což je dobře. Takže to nepřehodíte, jo? A mám dojem, že tady ani polarita vlastně nerozhoduje možná. Že to ukáže se znaménkem mínus, jo. Takže měřáček si dáme sem. Trošku si to přizvětšíme, aby jsme volačo viděli. A zkusíme nějaký akumulátor. Zkusím nějaký takový pochybných parametrů. Nějaký první. Nějaký, který je pochybných parametrů. Třeba tenhle. Jaký bude mít vnitřní odpor. Jestli nám to ukáže. No a uvidíme, no. 51 miliohmů. A je nabitý. 4,16 to ukazuje, jo. 4,16 a 51 miliohmů, jo. Takže jste to viděli. Tady tu lampičku dám trošku bokem, ať nám to tam tolik nesvítí. No. A zkusíme si teďka ten rozdíl, když tam dáme asi jeden z nejtvrdších článků, které já mám doma, ty VTC 6, ty by měly být hodně tvrdé, tak tam ten vnitřní odpor by měl být mnohem menší, jo. Takže podívejme se mimo a vidíme, že tam je 14 miliohmů, jo, a 4,2 V. Takže 14 miliohmů, to už je tvrdost článku poměrně dobrá, jo. To je nějaká VTC 5, jo, toto je nějaký čínský drek. Jo, zkusíme Číňana, ale rádoby značkový článek, ale on tvrdý asi dost nebude. Jo, tyto články mají dost velikou kapacitu, ale myslím si, že tvrdost tam nějaká extrémní nebude. Jo, 26 miliónů, jo, má 4,15 V. Takže to jsem dobře předpokládal. Zkusíme potom další z čínské provinience. Jo, takže napodobenina, anebo vyřazené z výroby, to oni tak rádi prodávají, LG
a tady vidíte zrovna ten typ. Tak zkusíme, tady by tvrdost měla být, ale nebude, tohle to je Čína, jo, 30 milionů, to je špatné. A zkusíme nějaký článeček třeba z Parkside vrtačky, jo, což jsou tyhle, Parkside, kterých tady mám asi 20 kousků, 2000 mAh, jo, tak ten by mohl mít nějakou tvrdost. Ten na tom není tak špatně, 18 milionů, jo. Ten na tom vůbec není tak špatně, ten z toho Lidlu, ten Parkside. No a teďka zkusím jiný článek. Teďka zkusíme tady jiný článek. Jo, tady mám pár článků. No a podíváme se, co nám to ukáže. Jo, tady nám to tancuje trošku, takže já si to dám tak, aby jsem to lépe viděla a zkusím to změřit, jo. Těchhle článků mám docela dost, 22 na mátkově, jo. 21 na mátkově, zkusíme tenhle. 22, jo, zhruba stejně ukazují, jo. 22, jo. Což není úplný zázrak, jo? Takže na ty VTC 6 to nemá, jo? Každopádně mám tady takové staříky, takové no name baterie, napsal jsem si na ně 20 ampér, protože vím, že jsou dostatečně tvrdé a ty by mohly ukázat velice dobrou hodnotu. Jsou staré, z notebooku nebo z něčeho, ale ty by měly mít docela dobrý. No, 14, tak to je pecka. To je jak VTC 6, teda 5, tak pardon, omlouvám se, byla to VTC 5 předtím. Tak ty vypadají velice dobře. A ještě tady mám Samsung, tyhle články, ty by měly být taky silové, 2,5 ampéry vidím. Zkusíme si tyhle, co nám budou ukazovat. 14, velice dobrý údaj, jo. Takže super, můžu si poměřat veškeré články baterie, no. Zkusíme teďka tohle olovo. Olovo 12 V, 5,5 Ah, jo. Co nám říká tabulka? Tady jsem to někde viděl. 5 Ah, 12 V, jo. 37,4. Jo, by to mělo být, si myslím. Jo, tak uvidíme, no. 37,4 až 38. Jo, no uvidíme, co nám to ukáže. Jo, to už je taková stařička k mojí 817, ta už pamatuje něco. No, ale změřit si ji samozřejmě můžeme. Jo, takže druhý kontakt teď. Takže ukazuje nám to co? 12,4 a 62. 62, jo, vy to nevidíte. Jo, takže... Ještě raz, já to zkusím, ano, teď se to zaostřilo přesně tam, kde potřebuju, jo. Tak, blbě jsem to, já to musím dát, aby mě to neostřilo na ty hroty. 3, 2, 1, včil. 62, jo, předtím to ukázalo tu též hodnotu, jo, takže já to musím naostřit přímo na ten bod, zkusím to zamčít, to ostření tady. Tak, je to zamčené to ostření, takže by se to nemělo rozostřit. 3, 2, 1, včil. Jo, vidíte to, krásně, 62. Jo, mělo by to mít nějakých 38, jo. A má to 62, takže není úplně v dané kondici. Takže zkusíme si změřit velkou autobaterii. Tak, zkusíme si změřit takový větší akumulátorek olovnatý. Takže dám si to na mínus. A 3, 2, 1, včil. No, 11 milionů. 11 milionů, mrkneme na tabulku. 11 milionů, co to je? A je to 45 ampér hodin, jo? 11 milionů. A my se podíváme na tabulku. Tady je 14, to bude někde tady.
40, jo, a to by mělo mít 7,45, to je někde mezi tím, jo, tak 7 zhruba, 7 by to mělo mít, jo, 7, jo, zhruba 7, jo, a mělo to kolem 11, takže my můžeme odhadnout ty amper hodiny podle toho, kolik to ještě má, takže mělo to kolem 11 zhruba, jo, to znamená 170 amper hodin, jo, takže, ale to je blbost asi, to je asi blbost, jo, řídil bych se tady tu tabulku asi tady tím, jo, že prostě 45 je mezi 40 a 60 a tady ten údaj asi, no uvidíme, ještě si to projdem, pročteme si to, zjistíme co a jak, no a budeme, kde to mám tady, tady, pojď, a budeme merať. Budeme merať. Tak, bateriku položím a dám si zpátky kameru. Toto si dám do záběru. Zkusíme ještě nějakou takovouto baterii. Jo? Takže zkusíme tady tuto lipolku. Tady si dám jeden kontakt, protože druhý už tam nevleze. Ne, vleze tady. Tady oba dva vlezou. Tak. Jo, a tady dám ty dva zbývající, jo. 54, jo. Takže to není nějak bohu, jak tvrdé tento článek. 54. Ale já vím, co změřím. Změřím ten článek do toho jump starteru. Jo. To bude poměřeníčko. Můj jump starter, jo, článek. Ten by mohl být docela tvrdý. Tři akumulátory jsou tam, 12 V vlastně. Jo, takže zkusíme to tady jenom tak lehce přiložit a uvidíme, jestli se mi to teda podaří. Jo, jeden kontakt si už budu držet a jenom zkusím ten druhý přiložit. 5 miliohmů. Jo, tak tady vidíte, že ten tvrdý článek polymerový má 5 miliohmů, jo. Takže ten už opravdu má tvrdost, jo. Takže to je fajn, já to mám v takovým pouzdérku, aby to netrpělo na teplotu, jo, tak, v takovém krásném pouzdérku to mám a k tomu už dám jenom inteligentní startovací kleště proti zkratu, proti přepolování a startuju. No a můžeme se podívat tady na tu nedávnou pitvu toho článku, který mě ukazuje, že už má z nějakých 200, kolik to bylo, já se musím podívat tady, z 216 Wh, že už má jenom 70, anebo mý. Tak já to zkusím jenom zkusmo změřit, přímo na tom článku, jo, mělo by to mít vlastně kolem 40 V, tak uvidíme, co nám to ukáže. Šubo tam. 197 miliohmů, 40 V. Tak ještě raz. Šup ho tam. 194. Jo. Ono záleží asi, jak ty hroty kvalitně, jo, tam dáte. Teď jsem se snažil hodně to zkontaktovat, 189. Jo, už to má celkem hodně, jo. Takže, ale to se musí vydělit 30 články, jo. Takže 189 děleno 30 a vyjde to na článek. Jo. Nebo respektive vlastně ty ohmy, vlastně tam je to sério paralelně. Jo, tam jsou vždycky tři články jako jeden. Jo, to znamená, když já budu měřit de facto třeba tady ten plusový, tady si dám minus, tady si dáme minus, tady si dáme plus, to by měl být jeden článek, ale jo, on by měl být jako tři, takže jo, ten odpor krát tři, jo, aby to odpovídalo. Protože on se vlastně dělí třema článkama, takže to se musíte vynásobit. Jo, takže toto má 39, ten článek, jo. Takže ta baterka má 39 miliohmů. Jedna, když jsou tam tři. Jo, ona má třikrát menší odpor, když jsou tři paralelně. Takže to je jasné, že ten odpor vlastně funguje furt stejně. Když dáte 50 ohmů a 50 ohmů paralelně, tak máte 25 ohmů. Jo, 100 ohmů a 100 ohmů paralelně máte 50 ohmů a tak to funguje i u těch baterek. Když jsou tři tady jako trojce, tak to musíte vynásobit třema ten vnitřní odpor.
Takže super, super. Dáme ho nabit, kluka jednoho ušatého. Dáme ho nabit. Vysledujeme tady ty tlačítka. Tady je data hold. Jo. Tady je rozsah. Jo, tady se dá navolit ručně rozsah. Jo. A tady je nějaká regulace. Jo, tady se dá napětí navolit taky ručně nebo automaticky. Jo. Tady je napětí. Ručně nebo automaticky, takže do 100 V. A tady je ručně rozsah měření těch miliohmů, jo, nebo ohmů, jo. Ono by to mělo měřit vlastně de facto jakékoliv odpory. To znamená, když vezmu umělou zátěž, co mám na radiostanice, kterou jsem si vyrobil, ta by měla mít 50 ohmů, jo, tuto mám na 30 W, jo, vyrobenou. Tak schválně to můžu zkusit. Zkusím to tady nějak tak přidržet, jo, a uvidíme, jo, 50, já to zkusím zvětšit. 50 ohmů by měla mít ta zátěž moje, jo, ta vyrobená. Takže uvidíme, kolik má. Vidíte? 50,6. To je super hodnota na to, že jsem to vyráběl. 50,6, tak to je úplně super. Takže se s tím dá změřit normálně ta umělá zátěž, jo, kterou jsem si de facto vyrobil. Mám i profesionální samozřejmě. Takže on se s tím dá měřit jakýkoliv odpor, jo, docela přesně. A docela malý odpory. Takže to bude mít ještě dneska vystoupení tady u mě na pitevně, no. Dám to nabít a půjdu si poměřit nějaké ty bateriečky, no. Takže bral jsem ten s tím plusem, ten je do 100 V, tam ten je nějak na malé napětí bez toho plusu, jo. Odkaz vám dám, no, 100 V, tady to vidíte ty rozsahy, jo. 0 až 100 V a 0,01 mΩ až 200 Ω, jo. 5 V, 500 mA nabíjení, jo, toto má být jako blomba, to si děláte prdel, tak to je super, no, necháme to zablombované od Číňana. A nabijem to a budem užívat, no, doufejme, že to má nějakou přesnost, jo, tak ale tu zátěž, tu, co jsem měřil teď, tu 50 Ω, tu jsem si nechával přeměřit na přístroji Rode Schwarz, to jsou celkem přesné měřící přístroje a odpovídá to, takže úplně z cestné hodnoty to asi ukazovat nebude. Odkaz vám dám do popisku samozřejmě. Jo? Děkuju za zhlédnutí, za lajky a možná inspirace pro někoho z vás. No. Kdo chce vědět, jak ty články vlastně jsou tvrdé, tak je ideální vědět jejich vnitřní odpor. Čím menší, tím je ten článek tvrdší. Jo? Prostě ty články, které stojí za prd, tak ty ukazují prostě hodnoty veliké. Jo? Ty články, které jsou dobré, jo? Tak ty ukazují prostě hodnoty dobré. Jo? Takže vezmu čínský článek, jo, nějaká napodobenina do nějakého hoverboardu nebo do čeho to bylo původně, jo, tak vidíme, že ukazuje 48, jo. Vezmu nějaký článek tady Samsung, jo, Samsung značkový, jo. A vidíme, že ten značkový, jo, ukazuje mnohem lepší hodnotu 14 mΩ, jo. Takže samozřejmě potom, když ten článek vezmete a zatížíte ho, třeba na té umělé zátěži, co to dělám já, tak je schopný dát hodně víc ampér než tady ten, jo. A to poznáte hlavně díky tomu vnitřnímu odporu. Jo, někdy u těch článků vlastně kapacita pořád je, ale článek je měkký, takže není vhodný na veliký odběr proudu, jo. Vybíjecí proud je tam dost nízký a článek je vlastně měkký a poddajný. Takže do nářadí samozřejmě ty tvrdší články a do svítilny úplně v pohodě tady ty. Tak zatím lidi. Jo, abych nezapomněl, tak ještě si ukážeme menu. Jo, tady to má menu. Jo, a tady se dá pohybovat v položkách samozřejmě toho daného menu. Jo, tady je kalibrace, jo, frekvenci reset, jo, setting, jo, a jede to znova, jo. Takže tady máte ještě menu toho přístroje. No a já si s ním pohraju a uvidíme.